Bruh. Dámy a pánové, cože Sugar Danny má vlastní vapíky? Vem si mé peníze, Normálně bych na to video nedělal, normálně prostě, když jsem u přítelkyně nebo kdekoliv, nedělám YouTube, neřeším to. Každopádně, tohle je Sugar Danny prodává vapíky. Prostě se na to jdeme podívat. Děcka, já tady teda jako pracuju toho, jo, ale spustili jsme právě teda e-shop Ochucený vzduch, kde se může koupit super vapíky bez nikotinu, takže pokud prostě nechcete být závislí jako vaši rodiče na cigaretách, tak tohle je dobrá alternativa. Máme 10 příchutí. Pokud nechcete být závislí jako vaši rodiče na cigaretách, tak nekuřte nic. Tak nekuřte nic, pokud nechcete být závislí, vole, na ničem, nekuřte nic. Neberte nic, jednoduchý. WTF? Děcka, ty vole, jak kdyby to cílila prostě na 14letý faninky. Tak jdeš prostě po ulici, nebo se jdeš podívat před nějakou základku a tam prostě děcka. Oh yes, vydávám páru, jsem jak zasraná lokomotiva. Trepový vláček, nejlepší píseň všech dob. Jakože tohle to je dobrá alternativa. Ano, to je dobrá alternativa pro někoho, kdo prostě je kuřák a už nechce prostě si dál kurvit zdravý nikotinem. Jasně, jo, to je potom dobrý. Ale proč by si měla, jako, ona to říká, jak kdyby někdo chtěl jen tak začít. Jak prostě, tak já jen tak začnu, víš co. Nechcete být závislí jako vaši rodiče na cigaretách, tak tohle je dobrá alternativa. Máme 10 příchutí, jsou to všecko vapíky Hila, můžete si tam o nich přečíst víc informací, jsou víceméně jakoby pro vás dokonce i prospěšné, nám just plain, ale jsou rozhodně lepší normální vapíky, co týče jakoby zdravosti. A jestli vám můžu něco doporučit, tak tady tenhle ten banánový je úplně jako nejlepší. No to je právě, že jako zdravosti. Co se týče zdravosti, ono to jako není zdravý, ona to tam trošku popisuje, jako kdyby to bylo 100% zdravý a je to úžasný, bez chybičky, kámo, prostě nemůžeš zdechnout. Zdechnout se dá na všechno přeci jenom. Prostě ano, je to zdravější, jak klasický cigarety, navíc v těch elektronických cigaretách nebo ve vapících prostě, jo. Tam nemusí být nikotin, nemusí si tam dávat nikotin, jo. Navíc i ten nikotin, když tam je, tak to není ta dávka toho nikotinu tak silná, teda. Co jsem tak četl. Takže buďte na mě milí, jo, jestli řeknu nějaký hovno, opravte mě prosím vás v komentářích. Já ale fakt jako v tomhle tom jsem imbecil, ale něco jsem, málo jsem si četl. Prostě ano, je to jakože zdravější, ale není to zdravý. Kurva, vdechuješ něco do plic a najednou ti z držky vyjde pára. Nemůžeš si říct, to je zdravý. Mám ho reálně tady, doufám, že něco se pokoje. No, bananové je úplně úžasný. Potom mi hrozně chudná ličí aloe mint. Není to taková ta umělá chuť ličí, je to taková ta autentická. Ale to je právě to, že si to kupuješ, protože ti to chutná. A to je ale další špatná věc, jo? Dámy a pánové, narazil jsem na takzvané popcornové plíce. Jestli tady nečtu nějaký hovno článek, tak popcornové plíce, jo, tady je úplně krásný obrázek, nádherný, úplně to takhle vypadá. Onemocnění zvané popcornové plíce, neboli přesněji to necháme bejt. Je plicní onemocnění způsobené poškozením plic, například v důsledku vdechování chemických látek nebo v důsledku infekčního onemocnění plic. A ty chemické látky, to jsou třeba právě ty ochucovadla, proto jak Sugar Danny říká, banánek chutná dobře, tady mango a hovna, to chutná úplně skvěle, miluju hovna, ty vole, to je přesně to, co je zároveň nezdravý pro tebe. A mně přijde hrozná prdel, že influencer si řekne, jo, bude skvělý nápad, když budu prodávat vapíky, to bude úplně úžasný, potom se všichni, vole, poserou, všichni se strhnou. Nicméně v souvislosti s elektronickými cigaretami se mluví o chemické látce zvané diacetyl. Já nevím, prostě najednou ti z držky vyleze pára, ty vole, a všichni jsou jakože kámo, hustý, epický. Jakže se to jmenuje ty její vapíky, nebo oni to nejsou její vapíky, oni jsou nějaký jako prostě rysel, víš co. Ochucený vzduch, kámo, mňam, to je tak bombastický, konečně můžu kouřit ochucený vzduch, mě ten normální vzduch tak sere, mě sere, že můžu dýchat prostě čerstvej vzduch a můžu být zdravej. Ne, já budu dýchat ochucený vzduch, jo, je mi 18, a to je ono, ty vole, jo, to je ono, koukej, jo, teď jsem kliknul na to, že mi je 18 a už mě to tam pustilo. A neříkej mi, že už si to můžu objednat, to jdi do prdele, no a to je ono, jasně, že jako, ano. Můžeš jako říct děsně, není to pro někoho, komu je míň jak 18 let, jo, neměl by si to kupovat děti prostě, jo. Jasně, ale ty stránky jsou na hovno zabezpečení, to je jako když si jdeš prostě pustit videa pro dospělé a prostě ta stránka ti řekne, na tohle se nemůžete dívat, pokud vám nebylo 18, jestli vám 18, klikněte na ano a ty klikneš na ano asi tam, to je úplně, ty vole, já chápu, že ona v tomhle tom jako nezabrání tomu, aby si to nekoupil nějaký její
fanoušek, který mu není 18 let, ale ty vole, tak to nedělej. Tak to nedělej vůbec, jako já chápu, že Sugar Daddy je přesně takový ten typ člověka, který prostě Starbucks, vapíček. Jo, ona to vypadá a je prostě taková ta typická cool a hip žena. A hlavně je bohatá. Je bohatá, kámo. Kéž bych mohl vydělávat takový peníze jako na... O, počkat! Já fakt nevím, to je šílený prostě. Stapit, prostě to neděje. Co je tohleto? WTF? Co to má kurva bejt? Co to je? Mood right now, Photosource, Pinterest. Ježišmarja, já se zabiju. Ach jo, ty vole, no. Hej, já začnu taky prodávat nějaký takovýhle hovno. Udělám prostě tričko, na kterém bude napsáno zde vložte text. A budou prodávat za 100 000. Schválně, jestli si ho někdo koupí, kámo. Jen tak pro prdel to prostě udělám. Až tam bude, dám vám vědět k sobě na Instagram, stay 12 YouTube, jo? A taky to dám do nějakého videa určitě. Dobrá, máme tady něco zajímavého. Můžu si koupit vapíky, i když mi ještě nebylo 18. Naše zboží je určeno pouze pro osoby starší 18 let. Jo, to je ono, můžeš to říct, nikdo to nedodrží. Ale zase to jako není v podstatě její věc, jo. On jako, když si to koupí prostě někdo, když to fakt bude prostě někdo chtít, tak si takhle prostě koupí. Ale ona by to neměla vůbec prodávat. Já nevím, mně tohle to přijde jako influenceři, co prodávají, vole, svoje tady vapíky, vole, svoje jiný nějaký krávoviny, které prostě můžou škodit zdraví. Já nevím, to mi přijde takový jako pitomý. Vezmete liči a oloupete ho. Potom je mega chutná mango lime. Moc mi chutná voda na plicích. Jsem tak ráda, když můžu kouřit páru. Jsem tak ráda, když dýchám chemické látky přímo do plic. Dneska, jestli mám být upřímná, tak si objednávejte hlavně příchuť jako watermelon, mango, banana a takovýhle výrazné příchuti. Třeba z ibišku. Fakt, nadšení nebudete, ale zas každému chutná něco jinýho. No jasně, já třeba jim tu, jak se tomu říká, chrupavku. Jíte chrupavku? Já tady zrovna jsem jedl kuře. A jim zrovna chrupavky. Mi chutnají chrupavky třeba. Někdo mango vapíčko, kámo? Někdo... Kámo, kde je vapíčko s příchutí chrupavky? Kde je? Dej. Nakupuji. Vem si mé peníze a děti. Ještě se mi líbí, jak ona řekne děcka, jestli mám být upřímná, jak kdyby to říkala dětem. Já chápu, že tohle je jakože takový to jako děcka. Děcka, podívejte se. Chápu, že tohle to není vyloženě jakože fakt vyloženě děti. Podívejte se, jo? Chápu, že to je nějak označení jako nebo oslovení těch fanbase. Já taky říkám what's up boys a přitom mě sledují i ženy. Ale je to funny. Nebo jako takhle, není to funny. Ale zároveň to funny je. Ceny jsou nastavené od dodavatele a my nemůžeme jít pod cenu jen protože se to někomu nelíbí. Kup si něco, co ti bude cenově vyhovovat. To, že ti něco přijde drahé, mi nepřijde jako relevantní důvod někomu nadávat. Obzvlášť, když to... Ani není moje značka a cenu si neurčuju já. To je pravda, jestli si cenu neurčuje ona, tak jako OK, ale hlavně i kdyby si cenu určovala ona, tak má právo na to si určit. Je to její věc. Každopádně, jako kdyby to bylo nějak jako předražený to hovno, jo, tak ježi, já teď koktám, jak debil. Kdyby prostě ty její produkty byly na sílu předražený, jenom protože jako dám to drahý, protože si to stejně lidi koupí. Jasně, lidi si to koupí. Ale musíš dávat bacha na tu hranici, kámo. Přejdeš přes tu hranici, kde prostě už to bude moc drahý, tak ti lidi seřvou za to, že to je prostě moc drahý a že prostě okrádáš lidi. Víš co, to je taky jako to tričko, o kterém jsem já mluvil. Ta výrobní cena toho trička bude třeba, nevím, vole, 200 až 300 korun a já ho prostě jen tak promím dám prodávat za 100 000. Jsem zvědavý, jestli mi někdo napíše, dělá si sradu, že triko prodává za 100 000, oboj bože. No, to je všechno, dámy a pánové. Sugar Daddy vapíčky, který vlastně nejsou ani její vapíčky, prostě jenom něco random promuje, nechápu to. Každopádně promovat vapíčky s tím, že jakože lidi nebojte se toho, je to zdravý, víš co, ve finále to vyzní tak jakože říká, že to je zdravý, není, je to akorát pro kuřáka, který už kouří cigarety, je to zdravější, jo? Neuškodí mu to tolik, ale člověk, který prostě ani předtím nekouřil cigarety a prostě na random tohle to začal, ne, že to může být jako pro něj stejně hrozný jako pro kuřáka třeba, klasická cigareta, ale prostě taky to není dobře. Prostě chcete vědět, co dýchat pro to, abyste byli zdraví? Vzduch. Nemusíš kouřit cigarety jako tvoji rodiče, můžeš kouřit vapíky, to je zdravější. Jsem Sugar Daddy, mám 5 IQ, myslím si, že dýchání páry do plic a chemických látek je úplně úžasný a zdravější. Podívejte se na můj merch na stay12.cz, doufám, že zanedlouho tam bude to triko. Zároveň chystáme nové limitované produkty, takže všechno se od tamtaď bude dávat pryč, takže vyprodáváme momentálně sklady. Takže pokud to chcete stihnout, kámo, stay12.cz, běž tam, kámo, a měj se hezky, dej like a odběr a zvoneček, ať ti neuteče žádný nový video. Měj se, zatím, čau! Jsme blízko. Můj bože.
Oh, já to objevil, je to tady, bože. Je to on. Oh, našel jsem ho, úplně novej merch na stay12.cz, brácho, nabíhej.